tím krásným ránem, s tímhle tím svěžím ránem ti přeju, Johanko, aby si byla svěží a krásná jako raní bohyně Eo. Když budeš velká, tak se to naučíš poznávat, ty různý řecký mytologie, a tam je bohyně rána, žíla rána, ta se jmenuje Eo. Aby si byla s ní vždycky svěží, čerstvá a měla radost z novýho rána. Tak, papa. Tak, kluci a holky, Johanko, 10. září, za chvíli bude 8 hodin, vy jste na cestě do školy a je krásně, vyšlo slunce u jezera, takže vám přeju, aby se vám v té škole pěkně studovalo, učilo, kreslilo, malovalo, tancovalo, zpívalo. A já jsem tam taky byl, že jo, a rád jsem tam chodil, tak tam pojďte rádi. A až to budete všechno umět, tak taky budete tady sedět třeba někde u jezera, nebo na horách, nebo na farmě, nebo u moří, nebo na skálách jako já, a budete mít radost, že jste se to všechno naučili, třeba i ty dějiny Řecka, že jo, nebo ty bohy a bohyně Řecka, který vás budou provázet celý život, že ráno je svěží, čisté, nádherné, zlaté, vonavé, šumivé, růžové, protože ho, jak si má v popisu své práce, kde se řeklo moderně, bohyně rána, a ta se jmenuje Eo. Jo? Tak pro Eo, pro kluky a holky, co jsou ve školách a co budou rádi jednou sedět takhle na březích, a pro Johanku, můj bílu jezerní raní, vám to hraju. Jo? To a tak začínejte ráno, pokud možno plní zajímavých věcí, jo, zajímavých takových maličkostí, že se protáhnete do toho slunce, že se projdete, jako já teď jsem udělal na travičce bosou nohou, kdy tam je v září ráno rosa, že jo? No a že třeba zaspíváte nebo zahrajete, zabrnkáte tomu vycházejícímu slunci, abyste cítili, jaká to krása, když to všechno dohromady je spojení. Člověk, moře, jezero, hory, zahrada, park, slunce, vzduch, jo? V tom novým dni. Tak zatím, ahoj, ahoj.